Dneska tady máme ještě jeden příklad na účtování na rozvahových i výsledkových účtech, to znamená jak na účtech nákladů a výnosů. Ten příklad má celkem 10 účetních operací, ty operace máme uvedeny tady v téhleté části, takže tam budeme hledat to zadání. Zahajovací rozvahu už tentokrát máme danou, takže s ní se nemusíme zdržovat a půjdeme se podívat přímo na to řešení. Čili začneme tím jako klasicky, že zahajovací rozvahu rozepíšeme do sady aktivních a pasivních účtů. Takže to vezmeme postupně. Máme tady účet 221, to jsou bankovní účty, takže počáteční stav bude na straně má dáti ve výši 100 000 korun. Dále tady máme účet 022, to jsou hmotné movité věci a jejich soubory. Takže počáteční stav ve výši 90 000 Kč bude také na straně má dáti. Poslední použitý aktivní účet, tady máme účet 211 pokladna s počátečním stavem také na straně má dáti ve výši 10 000 Kč. Pokud je o pasiva, máme tady jediný pasivní účet, to je 411 základní kapitál s počátečním stavem na straně dál ve výši 200 000 Kč. Tak, první krok je hotov, máme rozepsanou rozvahu do účtů, no a teď nás čeká už zaúčtování na těchto 10 účetních případů. Tak, budeme postupovat podobně, jako jsme si ukazovali minule, to znamená, budeme postupovat tak, že bychom si vlastně řekli nejdříve účetní doklad a na základě toho zvoleného účetního dokladu, nebo v reálu toho dokladu, který máme k dispozici, bychom tedy zvolili příslušné soustažné účty. Tak, pojďme na to. První věc, v hotovosti nakoupeny kancelářské potřeby. Čili my jsme v hotovosti nakoupili nějaké drobné věci, které rovnou začínáme používat, neboli rovnou budeme spotřebovávat, čímž trošku napovídám to účtování. V každém případě výdajový pokladní doklad je ten správný účetní doklad, podle kterého se bude tahle ta operace účtovat. Jakmile máme výdajový pokladní doklad, tak máme v podstatě jistotu, že budeme účtovat na účtu 211 pokladna, protože podle výdajových pokladních dokladů se účtuje právě zde. Takže ta první operace bude rozhodně přinášet výdaj ve výši 700 korun, čili snížení stavu aktivního účtu, tak jak jsem teď naznačil, úbytek na straně dál. No a ten soustažní účet musí být samozřejmě na straně má dáti. Já už jsem trošku naznačil, že tady půjde o nějaké nákupy, drobné nákupy, 700 rozhodně není nějaká horentní suma, že ano. Takže půjde o nějaké drobné nákupy kancelářských potřeb, které se začnou rovnou používat, rovnou půjdou do spotřeby a tahle ta spotřeba kancelářských potřeb se účtuje na účet, který má číslo 501 a nazývá se spotřeba materiálu. Tak podobně jako v těch předchozích příkladech, které jsme řešili, já napíšu počáteční stav toho nákladového účtu nulový, přestože víme, že bychom ho nemuseli psát vůbec, a to samé potom budu dělat u účtu výnosových. Také budu psát nulové počáteční stavy, a i kdybychom je psát nemuseli. Všechno to vychází z toho, že náklady a výnosy začínají na začátku sledovaného období, čili zpravidla na začátku roku od nuly. Ale abych to se v tom nezamotal, nezapovídal to, tak těch 700 musím ještě připsat sem na tu stranu má dáti právě toho účtu 501. Tak, jdeme na další účetní případ, druhý účetní případ, faktura od dodavatele za opravu auta, za opravu nějakého našeho majetku. No dobře, takže dokladem, podle kterého tohle budeme účtovat, tuhle tu druhou operaci, bude určitě faktura došlá nebo faktura přijatá, chcete-li. A faktura došlá nás v podstatě automaticky směřuje na účet, který má číslo 321 a nazývá se dodavatele, protože podle faktury došlé obvykle vznikají závazky vůči dodavatele. My ten účet 321 tady nemáme, takže si ho musíme připravit. Ten účet bude samozřejmě pasivní. Jak vidíme v zahajovací rozvaze, my jsme neměli žádné závazky vůči dodavatelům na začátku, takže počáteční stav bude jednoduše nulový. No a jak jsem říkal, ten účetní doklad a faktura došlá nás v podstatě automaticky směruje k použití účtu 321 dodavatele, neboli zaúčtovat o vzniku závazku. Takže tu druhou operaci zaúčtujeme na stranu dál, závazky, dluhy přibývají na straně dál pasivního účtu, částka je 1500. No a teď si klademe otázku, proč, z jakého důvodu nám ten dodavatel závazek vznikl, a odpovídáme si, dodavatel nám opravil
něco, dlouhodobý majetek, auto v našem případě. Ta oprava byla spotřebována. Ten dodavatel říká, dodal jsem ti, ty jsi spotřeboval mou službu, milý podniku, takže pro nás to bude tedy rozhodně náklad, pro nás to bude spotřeba nějakých služeb a ty služby jsou poměrně dost specifické, jmenují se opravy a udržování, takže použijeme stejnojmenný účet 511 a na něj zaúčtujeme tu druhou operaci na stranu má dáti ve výši tedy 1500. Tak jdem další kousek je tady situace, kdy my naopak vystavujeme odběrateli fakturu za naše služby, čili my jsme našemu zákazníkovi odběrateli něco dodali a říkáme mu, hele a zaplať nám za to, tady máš doklad, ze kterého vyplývá, že nám máš platit 8800. Účetním dokladem pro tuhletu operaci bude doklad, kterému se zpravidla říká faktura vydaná, nebo chcete-li faktura odběratelská. A vydaná faktura na základě vydané faktury vzniká pohledávka za odběratele v naprosté většině případů. Pohledávky za odběratele účtujeme na účet 311 odběratele, který jak vidno tady nemáme, v zahajovací rozvaze jsme neměli žádné pohledávky vůči odběratelům, takže v podstatě si ten účet musíme zase nachystat, připravit a připravíme si ho tady, čili účet bude mít číslo 311, bude aktivní, počáteční stav bude na straně má dáti ve výši 0, nemáme žádné odběratelské pohledávky. No a jak jsem říkal, ta vydaná faktura jako účetní doklad nás tedy automaticky směřuje právě k použití toho účtu 311 odběratele, protože na základě vydané faktury vzniká pohledávka. Takže zaúčtujeme si, že ve třetí operaci nám vzniká pohledávka ve výši 8800, přirůstá nám aktivní účet, pohledávky jsou samozřejmě aktivum, majetek, že ano. A my se ptáme, proč nám ta pohledávka vznikla, z jakého důvodu, z jakého titulu. No odpovídáme si, že jsme jednoduše tomu našemu odběrateli prodali, dodali službu. My jsme uskutečnili, realizovali jsme nějaký výkon a teď za to teda chceme zaplatit, ale tím soustažným účtem musí být tedy účet, který vyjádří to, že jsme skutečně co prodali a bude to tedy výnosový účet mající číslo 602. S názvem tržby za služby, takže sem zaúčtujeme tu operaci číslo 3 v částce 8800. Tak jdeme na další operaci, operace s pořadovým číslem 4. Operace s pořadovým číslem 4 je o tom, že faktura z operace 2, když se podíváme nahoru, tak to je ta faktura od dodavatele za tu opravu a my jsme ji teď zaplatili bankovním převodem. Takže o téhle situaci se dozvídáme na základě dokladu, který se nazývá výpis z bankovního účtu a v podstatě můžeme zaúčtovat o tom, jaká ta částka bude a můžeme zaúčtovat o téhleté události. V každém případě výpis bankovního účtu nás zase automaticky směruje k použití účtu 221 bankovní účty, protože na základě výpisu z bankovního účtu účtujeme právě o téhleté situaci. Tak, částku, kterou účtujeme, přečteme jednoduše z té operace 2, takže my tomu našemu dodavateli budeme platit 1500 korun, to bude ta částka, kterou účtujeme. No a výpisem z bankovního účtu účtujeme v tomto případě v té čtvrté operaci úbytek závazků, takže snižuje se nám stav bankovního účtu, samozřejmě z bankovního účtu nám odchází 1500 a tím soustažním účtem nebude žádný nákladový účet, ale avšak bude to účet, který se nazývá dodavatelé, protože my v této operaci jenom hradíme dodavateli to, co jsme mu dlužili. Tak, pojďme na další část, pojďme se podívat na operaci číslo 5 a operace číslo 5 je přiznání hrubých mezd pracovníkům. Neboli my říkáme touto operací, že našim zaměstnancům dlužíme za práci, kterou pro nás udělali a že jsme tu práci vlastně spotřebovali. Spotřebovali jsme práci našich pracovníků. Čili tuhletu operaci zaúčtujeme na základě dokladu, kterému se buď tradičně a postaru říká zúčtovací a výplatní listina, a nebo je to prostě nějaký doklad na zúčtování mest, mzdová rekapitulace se tomu také někdy třeba říká. Takže tohle to bude ten doklad a tenhle ten mzdový doklad, chcete-li, nás vlastně zase automaticky směřuje na účet, který má číslo 331 a který se jmenuje zaměstnanci. Jak vidno, my ten účet tady nemáme, kde bychom ho vzali v zahajovací rozvaze, jsme žádné závazky vůči zaměstnancům neměli, tak si ten účet 331, pasivní účet, tady vlastně založíme. Počáteční stav toho
jeho účtu bude nulový. No a ten mzdový doklad, nebo chcete-li postavit zúčtovací a výplatní listina, nás v podstatě zase tlačí k použití právě toho účtu 331 zaměstnanci, kde teď vyjádříme náš dluh vůči zaměstnanci. Neboli řekneme, že v té páté operaci, nebo na základě té páté operace dlužíme zaměstnancům 45 800, protože zkrátka dobře jsme spotřebovali jejich práci, to budeme hnedka muset pořešit tu spotřebu, a za ní dlužíme za tu práci. No a protože jsme tu práci spotřebovali, tak bychom měli použít příslušný účet mzdových nákladů, ten účet se tak přímo i jmenuje, a ten účet zaúčtujeme v té páté operaci na stranu má dáti, jako každý vznik nákladů účtujeme na stranu má dáti. Tak, můžeme se posunout dál. Čeká nás tady operace s pořadovým číslem 6. A operace s pořadovým číslem 6 je o tom, že faktura z operace 3 byla uhrazena bankovním převodem. V té třetí operaci, jak vidíte, jsme vystavovali fakturu odběrateli a odběratel nám to teď právě platí. No a my se o tom dozvídáme podle dokladu, který se nazývá výpis z bankovního účtu. Takže zas výpis z bankovního účtu předpokládá, že budeme účtovat na účet 221 bankovní účty, a v tomto případě půjde o částku z té operace 3, čili jedná se o částku 8800, tolik nám ten odběratel platí, 8800. To jsou peníze, které v té šesté operaci přichází na bankovní účet, takže se zvýší stav bankovního účtu o tuhletu částku, o těch 8800. A zároveň současně s tím nám zanikne pohledávka vůči odběrateli, protože odběratel nám dlužil těch 8800, nebo chcete-li možná lépe, my jsme vůči němu měli pohledávku v této výši, takže teď nám ta pohledávka v té částce 8800 zaniká. Tak, tady se nám to trošku zmenšilo. Takže v téhle operaci, jak vidno, nevznikl ani náklad, ani výnos, šlo pouze o, řekněme, finanční vypořádání té pohledávky. Odběratel nám zaplatil to, co nám dlužil, nebo tu pohledávku, kterou my jsme vůči němu měli. Tak, jdeme dál. Sedmá operace. V sedmé operaci se dozvídáme, že nám banka připsala na náš bankovní účet nějaký úrok z toho, že jsme tam ty peníze, nebo za to, že jsme tam ty peníze měli. Takže dokladem, podle kterého se tahle ta operace účtuje, bude samozřejmě zase výpis z bankovního účtu. Tam to bude napsáno, že nám banka připsala ty 3 koruny. No a zase tedy platí, že použití výpisu z bankovního účtu předpokládá použití účtu 221, protože na něm se účtuje o pohybech podle výpisu. A v tomto případě jsou to tedy peníze, které nám na ten bankovní účet přišly, takže v sedmé operaci účtujeme 3 koruny jako zvýšení stavu bankovního účtu. A zároveň se samozřejmě ptáme, kam, nebo z jakého důvodu, ne kam, ale z jakého důvodu nám ty peníze přišly. A odpovídáme si, no protože nám ta banka vlastně připsala výnosový úrok. Ty peníze, co nám ležely na tom účtu u banky, nám vynesly úrok ve výši 3 koruny. Takže tohle o tom se účtuje, o připsaných úrocích se účtuje na účet, který má číslo 662, je výnosový, a na něj tedy zaúčtujeme tu stranu dal té sedmé operace ve výši 3 koruny. Tady jenom taková malá technická poznámka, prosím. Pokud byste šmejdili v účtovém rozvrhu, tak byste zjistili, že tam máme ještě jeden účet, který se jmenuje úroky a který má číslo 562, ale to jsou jiné úroky, to jsou úroky z úvěru, které my platíme za to, že nám banka půjčí peníze. Tohleto, tyhle ty úroky, to jsou ty připsané, přijaté za to, že nám ty peníze naopak u banky ležely a banka nám je tímhletím způsobem jakoby zhodnotila a připsala nám k tomu ten úrok. Tak, pojďme dál. Operace číslo 8. Operace číslo 8, to jsou mzdy pracovníků, které byly uhrazeny bankovním převodem. Samozřejmě tady můžeme se pozastavit nad tím, že tady nemáme žádnou srážku sociálky, zdravotky nebo třeba té daně v uvozovkách daně z mest. Dobře, pro zjednodušení předpokládejme, že tam žádná daň není, ono by to u jistých druhů, řekněme, poměrů pracovně právních vztahů by to být mohlo skutečně, ale do toho se nechci pouštět. Důležité je, že prostě nebudeme brát v úvahu, že těm pracovníkům se srazila nějaká sociálka, zdravotka, daň a vyplatíme jim to, co si vydělali hrubého. V každém případě účetním dokladem pro nás bude výpis z bankovního účtu, bez toho by to nešlo. Takže výpis z bankovního účtu nám zase předjímá použití účtu 221, pochopitelně. No a ta částka, tedy jak jsem říkal, bude ve stejné výši
výši, v jaké jsme zaúčtovali o tom dluhu vůči zaměstnancům, čili 45 800. Neboli my zaúčtujeme v té osmé operaci o tom, že nám z běžného účtu odešlo těch 45 800 a zároveň současně zaúčtujeme o tom, že nám o tu samou částku v té osmé operaci ubyly závazky vůči našim dodavatelům. Protože, ne dodavatelům, promiňte, zaměstnancům samozřejmě. Protože zkrátka dobře, tím, že platíme, tak závazek zaniká. Takže tady zase nevzniká žádný náklad, žádný výnos, je to pouze vypořádání v našem případě dluhu. Tak, předposlední situace, kterou tady řešíme, je situace, že si banka strhává poplatek za vedení bankovního účtu, takže za to, že ta banka nám ten účet vedla, zajišťovala nám platební styk a tak dále, další služby související s finančním majetkem nám ta banka poskytla. Účetním dokladem bude tedy zase opět výpis z bankovního účtu, čili zase opět jsme automaticky směřováni na ten účet 221. No a v tomto případě si ta banka ty peníze bere, čili v deváté operaci nám odchází z běžného účtu 149 korun, pochopitelně. A zároveň současně s tím se ptáme, proč to odešlo, co se stalo, že si ta banka těch 149 korun z našeho účtu stáhla. No odpovídáme, vlastně došlo k tomu, že ta banka vlastně nám poskytla nějaké služby. Pozor, jedná se o služby související s finančním majetkem, čili nepoužijeme klasický účet třeba 518, ale použili bychom účet, který má číslo 568 a jmenuje se právě ostatní finanční náklady. Tam se účtují bankovní poplatky, jakožto služby související s finančním majetkem. Takže sem zaúčtujeme tu operaci s pořadovým číslem 9 ve výši 149 korun. Tak a čeká nás tady poslední operace. Poslední operace k zaúčtování jsou tržby za naše služby v hotovosti. Čili my jsme dodali, prodali našim zákazníkům nějaké služby a ti zákazníci nám za to zaplatili rovnou teď hned okamžitě v hotovosti a tu hotovost my přijímáme do pokladny. Takže účetním dokladem bude samozřejmě příjmový pokladní doklad v tomto konkrétním případě. No a příjmový pokladní doklad zase předjímá použití účtu 211 pokladna. Ano, na tento účet 211 pokladna nám skutečně v desáté operaci přišlo 20 000 korun. No a my se zase ptáme, proč, z jakého důvodu nám do pokladny přišlo 20 000 korun. No a odpovídáme si jednoduše, prostě to jsou peníze, které jsme dostali, utržili za naše prodané služby. Čili tohleto vysvětlení by nás automaticky mělo zase směřovat k použití výnosu a my už tady máme výnosový účet, který má číslo 602, takže ten si znovu kreslit nemusíme a jenom si v podstatě do něj doplníme další pohyb, který se týká tohoto, téhleté tržby. Tak a máme zaúčtováno. Máme zaúčtováno. Dalším krokem je taková ta rozcvička, kdy musíme v podstatě zjistit obraty a konečné stavy všech těch použitých účtů. Tady to máme jednoduché v tom, že už dobře víme, že pokud jde o obraty a konečné stavy, tyto se počítají stejně pro aktivní i nákladové účty, respektive se počítají stejně pro pasivní i výnosové účty. Takže v podstatě ty výpočty obratů a konečných stavů, které se tady ukážeme, jsou stejné pro aktivní účty i pro účty nákladové. Pojďme se na to podívat. Takže obrat strany má dáti tady toho klasického účtu 221 neboli banky. Zjistíme jako součet všech částek zaúčtovaných na stranu má dáti. Nezahrnujeme do obratu počáteční stav. No a obrat strany dal zjistíme zase jako součet všech částek zaúčtovaných na stranu dal. Konečný stav mají aktivní účty všechny na straně má dáti a zjistíme ho tedy jako počáteční stav plus suma přírůstků, což je obrat strany má dáti, minus suma úbytků, což je obrat strany dal a číslo je tady. Tak tenhle ten výpočet, nebo ty vzorečky se dá říct, které jsme si tady předdefinovali, můžeme v klidu překopírovat do všech ostatních aktivních účtů, takže tady máme účet 022, hmotné movité věci a jejich soubory, jak vidno ten účet se ani nehnul a konečný stav je stejný jako počáteční. Stejně tak to můžeme překopírovat do účtu pokladna, který nám řekne nějaký konečný stav a máme tady ještě jeden čistokrevný aktivní účet a to je tady ten účet, který se nazývá odběratelé, takže odběratelé
Tak, tady si myslím, že máme nějakou chybku malinkou. Já jsem to teď asi skopíroval, skopíroval jsem to o řádek níž, nevadí, vrátíme to. No jo, to je ono. Takže to překopírujeme sem a teď už nám to hodí správné číslo. Pohledávka za odběrateli je v tuto chvíli nulová. Tak, tady se nám trošičku nevešla ten obrat, ta buňka je příliš úzká, ale snad to nevadí, tam opticky vidíme, že tam je skutečně těch 8800 na straně dál. Tak pojďme se podívat ještě na to, že vlastně tento výpočet můžeme překopírovat a použít i pro všechny účty nákladové. Takže pro účet 501, který nám řekne, že celkové náklady charakteru spotřeby materiálu jsou 700, dál na účet 511, který nám řekne, že celkové spotřebované opravy a udržování jsou 1500, pak tady máme ještě jeden nákladový účet, to je ta 521, který nám říká, že tedy celková spotřebovaná práce našich pracovníků je 45 800 a poslední nákladový účet, který jsme tady v tom příkladu používali, je ta 568, což jsou ty bankovní poplatky, které jsou v celkové výši 149 korun. Tak pojďme si spočítat ještě ty obraty a konečné stavy účtů pasivních, tak já vezmu jako první tady ten účet dodavatele, tady přece jenom byl nějaký pohyb, takže obrat strany dál je součet vlastně všech přírůstků, všech závazků, které nám vznikly. Obrat strany má dáti je suma všech úbytků, čili zániku nebo chcete-li zaplacení závazků. Připomínám znovu ještě jednou, že do obratu se nezapočítávají konečné stavy, počáteční stavy samozřejmě. A konečné stavy zjistíme jako počáteční stav, co bylo na začátku, plus o co mi ten počáteční stav přirostl, což je v pasivních účtech strana dál, a o co mi ten konečný stav se snížil, takže konečný stav je nula. Tohle ten výpočet můžeme zase překopírovat do ostatních zbývajících účtů pasivních, čili šupsem se k základnímu kapitálu, ale protože jsem před chvilkou říkal a my to víme, že ty pasivní účty mají stejný charakter jako účty výnosové, tak to můžeme překopírovat i do těch zbývajících účtů, které tady máme ještě nedořešené, a to jsou právě ty účty výnosové. Novida. Takže máme zjištěné obraty, máme zjištěné konečné stavy a teď nás zbývají v podstatě poslední dva kroky, a to sice zjistit výsledek hospodaření a sestavit konečnou rozvahu. Tak začneme tím výsledkem hospodaření, takže my ho zjistíme zase neúčetně prostřednictvím vyplnění tady toho účtu zisku a ztrát, kdy na tu levou stranu napíšeme konečné stavy všech nákladových účtů, které jsme tady používali. To jsou tedy ty účty z účtové třídy 5, teď je tedy právě všechny označuju, takže to budou tyhle ty čtyři. A potom vlastně to samé uděláme s účty výnosovými, ale to až za chviličku. Takže nejdřív sem napíšeme konečné stavy těch nákladových účtů, takže spotřeba materiálu je v celkové výši 700, opravy a udržování jsou v celkové výši 1500, mzdové náklady jsou v celkové výši 45 800 a konečně bankovní poplatky nebo ty ostatní finanční náklady jsou v celkové výši 149 korun. Tak pokud je o výnosové účty, máme tady výnosový účet 602 a máme tady výnosový účet 662, takže tyhle ty výnosové účty také přeneseme sem do téhleté tabulky, to není účet, přestože se to tak jmenuje, ale není to fakticky v tuhle chvilku účet, my ten výsledek hospodaření zjišťujeme mimo účetně, takže účet 602 nám skončil s konečným stavem 28 800 a účet 662 nám skončil s konečným stavem 3 koruny. Tak teď už v podstatě pouhým očkem vidíme, že nám asi vyjde ztráta, pochopitelně, protože pokud si uděláme sumu nákladů, tak suma nákladů nám tedy vychází, když to rychle necháme spočítat, 48 149, zatímco suma výnosů pouhým očkem vidíme, že je tedy nějakých 28 803. Takže výsledek hospodaření, který si zjistíme a napíšeme ho na tu pravou stranu téhleté tabulky, je tedy ztráta, a ta ztráta má částku nebo výši 19 346 minus samozřejmě.
Posledním krokem je tedy sestavení té konečné rozvahy, kterou máme označenou jako R1, takže já si můžu tady zase překopírovat ty celkové součty, aby nám to průběžně počítalo. No a do té konečné rozvahy napíšeme tedy konečné stavy aktivních účtů doleva na stranu aktiv, respektive konečné stavy pasivních účtů doprava na stranu pasiv. Pojďme na to. Takže účet 221, bankovní účty nám skončil s konečným stavem 61 354. Účet 022 hmotné movité věci nám skončil s konečným stavem 90 000. Účet 211 pokladna nám skončil s konečným stavem 29 300. Máme tady ještě nějaký aktivní účet? Ano, máme tady tu 311, to je nulová. Ano, tu bychom tam psát nemuseli. To je tenhle ten účet, tady takhle se krčí vpravo. A ještě nějaký aktivní účet? Nikoliv, to už je všechno. Takže teď ještě účty pasivní. Čili z pasivních účtů tady máme pochopitelně tu 411, která, jak je jim dobrým zvykem, se ani nehla. Pak tady máme pasivní účet 321 dodavatelé. Ten má zase konečný stav 0, čili nemuseli bychom ho pro forma psát, ale uděláme to. A ještě tady je jeden pasivní účet, jo, 331, a s tím je to podobné jako s tou 321, čili nedlužíme zaměstnancům nic. Tak teď samozřejmě se zatím ještě aktiva pasivum nerovnají, protože jak víme, musíme sem do té konečné rozvahy přenést ještě stav toho výsledku hospodaření, z toho neúčetního zjištění, z té řekněme výsledovky, a poté, co to uděláme, tak nám vychází všechno tak, jak má, čili základní bilanční rovnice je zachována, aktiva se rovnají pasivum a my můžeme tohle ten příklad prohlásit za hotový. My se k tomu příkladu ještě vrátíme později a zkusili bychom si z toho zaúčtování sestavit, z toho zaúčtování na ty účty hlavní účetní knihy, bychom si zkusili sestavit účetní deník, ale to až příště.